Ahoj, já jsem Bicoš a tady to je další video z Minecraftu s mojí holkou. Čeho? A řekl jsem si, že moje holka teď začala normálně hrát jakoby Survive. sama Survive a docela jí to jde. Tak jsem si řekl, že dnes s ním díle minule jsem já byl jenom těžit a holka byla na výpravě, aby nám vlastně sehnala tady, když se podíváte, jídlo. Tak jsem si řekl, že bychom dnes... No, to je, já pak něco řeknu. Tak jsem si řekl, že dneska v tomhle díle bychom mohli jít na oba těžit, aby jsme natěžili nějaký suroviny, protože furt chceme předělat tu podlahu, aby to nebylo z trávy, chceme to zvětšit. Tak ne, pojď tudy a zatím po cestě dolů říkej, co jsi chtěla říct. Že, jak jsem říkal, že hraju teď už i sama Survive, tak pro upřesnění to, že mi to jde, tak než mi to začalo jít, tak jsem asi tak... pětkrát umřela, jo? Jako neříkám teď, když už mi to jde, tak taky umřu, ale to sama vlastní blbosti, když třeba zabijím tamhle toho vodního zombí nebo něco, jo? Takže, ale zase je dobrý, že tam šlo hlavně předtím o to, že jak jsem prostě toho měla strašně málo. Jo, tady máme zlato, promiň, že ti skáču do řeči. Ale kdyby náhodou někdo psal, proč tady máme zlato a že jsme ho nevykopali, tak prosím, ale já jsem jsme zatím... jsme ještě nenašli železo. Železo. Takže jakým směrem chceš kopat? Chceš kopat rovně doleva nebo doprava? Dolů? Úplně dolů. Co? Úplně dole začne kopat. A teď buď rovně doleva nebo doprava, to už nechám na tobě. No a abych to dokončila, tak... prostě, je to hodně zajímavý, ale docela se mi to už daří, no. Kopej rovně. Víš, jak to mám u mě, bože, prostě jenom cestičky. Já jsem zvykla prostě takhle. No tak si takhle kopej, já jdu kopat tam tudy. Když tak řvi, kdyby si něco našla. Mám zvát jako normálně, nebo jako když mě někdo vraždí? Normálně řekni, že jsem něco našla. Co se řekřuje? A přesně hlavně neříkej, že nejdeš diamanty, jinak jsme v prdele, protože jako to mi bude se... Zlato mi tolik nesere, že nemůžeme vytěžit, ale to jako ty diamanty by mě dosrali. Takže když nejdu diamanty, tak mám mlčet? No tak to klidně řekni, já zrovna teď jsem našel zlato. Cože jsi našel? Zlato jsem našel. Teď? Jo, koukej. A napište mi dolů do komentářů, co byste chtěli, aby jsme třeba dělali v příštím díle. Jestli byste měli nějaký návrh, co byste chtěli vidět. Samozřejmě zlato, když najdeš uhlí, tak ho těž, jo? Já nevím, já jsem blbá. Já nevím, kam bys se blbá. Aha! Dobře, tak já jdu těžit zase. Láva? Jo. To znamená moc dobře. Já taky, hlavně tam, kde jako v mojí sérii Luboš. Proč mi si hlavně mám takhle rozkopaný z uličky. Vždycky našel lávu. A bylo by fajn třeba najít železo, jako nestěžoval bych si. Jo, bylo by to fajn. Ty jsi našla? No. Ty jsi až? Mhm. Na mojí smrt? Jsi našel železo? Mhm. Hezky. Kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Ne, 4. Kecám. 4. A prosím, napište mi do komentářů, jak dobře nás slyšíte. A proč se mám jít a vytěžit, když jsem našla. No jo, hledám diamant. A čem má se vytěžit, když nemáš vytěžený diamant? No proto ti říkám, ať to než vytěžit. Tak já to jdu vytěžit. To jsme tady za nimi... A hlavně to osvětluji zlato. A kde jsi našel to zlato tady? Já ještě vidím. Já jsem v čivu. Tady je jo, něco modrýho. To je sice fajn, že vidíš zlato, ale to, co pak bude běhat za tebou, to taky tě rádo uvidí. Co modrýho? No tohle. To můžu? Jo, to můžeš i kamením. Promiň. Jsem byl já zlato. To nebylo nic. Jo, chápu, oplatila jsme to. Ano.
To je právě, jak jsem ti říkal, ten enchant a takový, tak to na to potřebujeme. Jo, takže v podstatě to modří, co těším a nevím, na co to je, i u sebe. A mám to v truhle. Co? No u sebe, no to jo. Na světě. Chápeš. Mhm. Dobrý, takže ty už si zatím našla lapis. A já už jsem železo a já jsem našel po druhý, po třetí. Když počítám i ty, tak jsem našel znovu zlato. A už teoreticky mám iron, teď bychom musel káda vypést. No zlato ser, to je slabý, jste říkal. No zlato se nijak nevyužívá, no jediný, co bychom s toho mohli dělat, tak je brnění. A nebo zlatý jabko. A nebo zlatý jabko. A mi dochází i torčky, jako. A v čemu přesně je dobrý zlatý jabčko? Dát jakoby bonusový životy. Jako takhle v normálním světě je to úplně jako hovnu, maximálně jako je to dobrý, když tam jdeš bojovat třeba s Vitrem nebo s Ender Dragonem. Ender Dragon vím, co je. A Vitr je... první nevím, co je. To je taky prostě nějaký boss, to je v Minecraftu. A boss víš, co znamená zkrátka. Mám to na hrnečku, protože vím. Já jsem prostě boss, chápeš? A jinak jako takhle, jak to hrajeme ty ze začátku, tak jsou zlatý jabka úplně jako hovno. Ale tak chodit se na potom můžu. Já neříkám, že na potom se hodí. A navíc si nemám jenom jenom vůbec jabko. Zatím. Tak třeba u mě, když to hraju sama, tak jako tam jsem nenašla ještě ani jedno jablko. To zase tam ani nedala tu... A našel jsem uhlí. Tu čestku. Pomocnou. Jo. Protože já jsem na to zapomněla a asi přidělala, to tam nejde. Protože by se mi to asi ukázalo na tom místě, kde jsem se spawnila poprvé a fakt nebudu prolejzat celou mapu, jako. Ne, nejde to už udělat. Jakmile se spawneš. Tak aspoň jsem něco našel, no, co můžu vytěžit. Co? Že to uhlí. Mám zase železo. Fajn, si děláš srandu, ne? Ne. Tak je. Sere mě to asi dělat. A vytěžoval si ten garden, potom mám běžet zpátky zase vytěžit. Tak je vytěž klidně. Já už smyšel, co mám. A teď ho mám víc? Mnohem víc? No, tak je vytěž. Tak si pro něj pojď. A proč pro něj mám chodit? A navíc nemám krumpáč. Co? Nemám krumpáč. Jo, hlavně ti říkám, já tady si vem, já to nechci. Přes neposlou. Nech toho. Já. Ty vole, kde jsi zase? Já budu zpátky. Zlato. No. No jako tady je zlato, co to tam máš na té podlaze? Ne. Jo, to je ten, to je mě to přišlo za roky jak uhlí. Počkej, tady, ne, já nevím, ty vole. Co nevíš? No já jsem nevěděl, jak mám jít, ne. Proto nesnažím ty prostě i celkově ty jeskyně, protože se v nich nevyznám. Tohle tady toho železa je. Měl jsem u sebe 4, jo? Než jsem začal těžit to, co si tady nechala, jo? A už. Ty mám momentálně... Že jsem všechno pozbíral. Kolik si typuješ? Tak 8. Dohromady? Ne, že se vytěžil. Takže si typuješ, že mám 12 dohromady, jo? Jo. Mám jich 20. Takže... Ha, vidíš, jak jsem... Jak to zase... Ale já chci najít diamanty. A dáš mi ten kumpáč? Tak víš co? Tak počkej. Tak ty zatím teda těž, ještě se tady koukej, máš torčky ještě? Jo. Kvůli? Přinoc. Tak na tady máš ještě ty zbýt pět, já jdu nahoru to vypálit a pak přijdu a vytěžím to zlato, tady, protože mi úplně deprimuje, jak je tady, já nemůžem ho vytěžit. A třeba za tu dobu najdeš diamanty, takže se aspoň ten železný bude hodit. Víš, co by tam chtělo? Co? Aby, když se budeš blížit k lávě, aby tam byl nějaký taky speciální blok, jako máš u
konce, aby se prostě věděl, jo, tady už asi těžit jako nemám. Jo, ok, bylo by to moc easy jako pak, ale pro mě třeba, která jako nechápe, jak sama uhasit a měm třeba jenom půlku životů, tak by se to třeba i někdy hodilo. Zadělat to? Jo, tak to ještě nestihneš. A... Co je tma? Mhm. A zombie chce jít dovnitř. A to buď ráda, že nehrajem hardcore. To myslím, že na to ani nejde. Ale to by nám ten zombie ty dveře zničil. Jestli se nepletu, tak v hardcore je dokázali zničit. Zahledám něco červeného. To nevytěžíš. Aha, pak nic. To je redstone. Co? Emerald. To je emerald, ale to nejsou diamanty. To je jedno. Ale to je taky vzácný. Ne, právě. Ha, že mě to máš, veď. No, nemáš nějaký moc velký ego? No. Ne? Mm-mm. Jsi jistá? Mhm. No, tak já jdu za tebou. Ale to asi jenom jeden. Jo, on vždycky bývá jenom jeden, málo kdy. A máme výhru právě, že jsme v horách, on se spadne jenom tady, jako by v horách. Šmejt, já chci být. Tam je na ten trej si má... No právě, já jsem ho ještě u sebe ani nenašla. Ani jednou. Musíš právě v jeskyních, nebo jakoby v horách to těžit. Lidi, já bydlím nahoře. To je jedno, že bydlí nahoře, musí být v horách. Já mám barák u hory a těžím v hoře. Tak by se na ní měl brzo narazit. Brzo? No. Jediné, co jsem tam našla, tak je láva, diamanty, železo. Těžuš si. A... Hele, já jsem našel lapis. Co do mě? Ne! Pardon, že jsem si nevšiml, že do mě mátí ze zadu. Jo, on do tebe mátil ze zadu, jo. Jo. Hmm. Uchylačka. Co? A našel jsem železo. Já taky, ale jenom jednu krychle. Já dvě, tak vypadá. Ne, dobře, tak víc, tak tři, čtyři. To je asi jednu. Dvě. Tři. To zaděláme a to nemusím osvěcet. Já jich mám 6 železa a 8 zlata. Já jdu teda, ty tady zatím těž. Došel ty, máš krumpáč nebo ti došel? Skoro. Tak na tady máš ještě další kamenej. Děkuji za mnou. Jo. Ne, já vytěžil točku. Jo, tady máš další kamenej. Já jdu do té své cesty, jdu vytěžit to zlato a pak... Proč nechceš ten emerald? No já se pak po něj vrátím. On mě to překáží už jenom. Já bych zachycen zpátky. To že zlato mám vytěžený na chvilku. Můžeš tomu říkat zlutej kámen. Opravdu, si pak myslíš, že mám na tebe? Jo. Jak ty. Zlato. No. No, přesně, vidíš? Já jsem řekla, když jsme hráli u vás, tak jsem řekla zlato. A ty, co? A, no zlato. Co? Zlato, našla jsem zlato. Aha. No a napište, jak... Sice to říkám se trochu pozdě, nebo... Doufám, že jsem to neřek ještě. Bože, jak teď nevím. Neřek. Co? Jestli mě jde dobře slyšet, nebo ne. No to jsem... No, no. Přece to smysl. Jo. Je to jasný. Hezký. Už to nemusím říkat já, co můžeš říkat ty. Ne, ale tak mě to jasný, já mám čist myšlenky tobě. Protože hodně lidí, nebo někdo ti psal, že vlastně, nebo mě nejde moc slyšet. A jestli mě nejde moc slyšet, to nevadí. Vzpomínám na plesnou ušní bubínky. Ale prosím tě. Já si jen srandu, ne. Musím tě trošku pouškádlo, když tě nezmím loktat. Jo, já stěžu si na video. Budu. A to všichni ví, že nesmím tě lochnat.
Napište mi do komentářů, ty, co mají ty co, kluci, ty co máte holky, jestli vám taky vadí, jestli vás vaše holka lochtá nebo ne. Jenom se ptám, jestli jsem jenom jediný, ten komu to vadí, nebo to vadí jiniku. Hej, já si normálně říkám, proč jsem se vždycky nekouknul jako kolem toho zlata, jestli tam náhodou není iron, protože už je to po druhý, co jsem prostě u toho zlata našel iron. Teda u toho žlutýho bloku. Hej, to co nemůžu vytěžit normálním kamenem. Mě už to začíná pěkně srát. Já už tam jdu. Kolik mám zlata vůbec u sebe, kolik si myslíš? Ty krávo. Hej, co se stalo? Co, kde jsi? Mě to tu přestalo svítit. Protože už to nesvítí. A už to zasvítí. Protože to, jsi do toho bouchla. Takže tady vytěžím ten redstone. To je to, jak jsem ti říkal, že to je ta elektrika. Koby. Já vím. Pamatuju, že to je na rozvody a že abych jim toho neměla tolik, ať ještě toho udělám bloky. Taky jsem to udělala. U mě teda samozřejmě, jo. Pro některý, kdyby to nepochopilo. Říkám, že jste blbý, jo. Jenomže mě by to taky asi nemůžu. A nechci zase říkat, že já jsem blbá. Že některý lidi by to řekli. Ale ty lidi jsou ještě blbější než je. Takže tak. Puh. Já už to nějaký ty diamanty. PS, teď jsem zjíbala. Takhle nemluvím. Už zase to nesvítí. Jsi mi to vytěžil. Celou dobu si stěžil, že ti to tady všechno mám mít vytěžit. A když si to jdu vytěžit, tak se stěží, že jsem ti to vytěžil. Tak já nevím. Já, protože bylo moc světlo. Já chci mít nějaký diamant. Nejradši bych si dal tady TNTčko a odbouchal. To by bylo pak moc jednoduchý zlato. Dá se mi to, a dá se vůbec nějak vyrobit teda? Dá. Co jsi to tu vykopal? Redstone. A proč to jako nezaděláš? Já pak do toho padám. Zadělala jsi to? Ano. Já tady taky zadělám ten blok. Zlato, žlutý blok. Jdu ho vytěžit. Počkej, tam je torčka, ne? Není. Piu. Kolik? Hodně, veď? Já vždycky narazím na hodně. Podost. Mám štěstí. Tak já na tady zadělám všechny ty díry v zemi. Koukám, jestli ti rozbil krumpáč. Nebo jsem teda slyšel. Koukám, slyšel. Tady něco padá červenýho. Kde? Ze zora. Jo. No tak dávaj bacha, to je láva. Mám u sebe 33 zlata a 20 ironu. Jdem nahoru? Pojdem to dá všechno vypálit. Co to vypálí aspoň. Jdeš? Ano, kde jsem? Vidíš mě? Jo. Chtěl by to tu nějak označit něčím. Já jsem si to třeba u toho, jak jsem tam, jak tam mám ve svém, tak já to třeba poznám, že tam mám okolo toho vchodu hromadu torček, to za prvý, a za druhý, jak jsem tam tu lavu polejvala vodou, tak tam mám ten obsidian. Obsidian, přesně tak. Takže tam mám dvě jazyka obsidian. A už je den, tam byly celou noc dole. Já jsem nenažraný. Já ho nemám. Jsi chvíli, má stejky. Mám. Sama jsem si je udělala. Já to dám polovat, tady je železo, tak nechám dopálit železo. A tady nic, takže tady dám to železo. Prase, ovce, měny. Tak, a teď si vykrstíme ty redstone bloky.
Já se pocem, vím, že víš, že jdeš na porážku, ale to mě nezajímá. Hej, tak pocem. Vidím další píjase. Vidím píjase látku. Je tady jezoro. Nebo rybník. Tady další. My se mají No není tohle to, já si myslím, že už nějakou tu minutu natáčíme, tak pojď. Tam je zombík. Tak pojď ke mně, ukončíme to. Počkej. Pojď ke mně. Tenhle má nějaký tohle šedí. Tak. Teď už jenom toho druhýho. Tady to je nějak propojený, tam je nějaká jeskynka. A to oni tam byly dva. A já chci toho druhýho ještě. Tohle jo. Jo, no tohle. No já z toho nevyskočím. Musím ho zabít a pak se ho tam jdu dostat. Jo, mám to. Teď už jenom toto, sebrat vlákno, to se hodí, ne? Takhle to je. Jdeš? Jo, jdu. Jdem schody. Já ještě musím jednou. A ne, dělej. Jdeš? Jo. No, koukám, že jdeš. No, tak to jsem nechtěl. Já jsem chtěl udělat to, že to nebylo propojený, chápeš? I'm here. No nic, tak já se teda s vámi rozloučím. Nezapomeňte dát like, odběr, napište do komentáře, jestli se nám dobře slyšeli, co máme dělat v příštím díle. Jestli vám nevadilo, že jsme v tomhle díle těžili. A já se teda s vámi rozloučím. Bye bye. Ahoj.